Vidíme, jo. Dobré ráno. Dobré ráno. Zůstává stejně krásné. Pane Zemane, co budete dneska všechno řešit? Mám setkání s pracovníky kanceláře prezidenta republiky a několik dalších návštěv. Budoucí prezident Miloš Zeman má pořádně napilno. Ohledně svých pracovních povinností se sešel s pracovníky prezidentské kanceláře. Přišel i její šéf Jiří Weigl. Jdeme poprvé na schůzku s nově zvoleným panem prezidentem, takže hodláme se bavit o kanceláři prezidenta republiky a o úkolech, které nás čekají v souvislosti s jeho nástupem do funkce. To záleží na panu prezidentovi. Snažili jsme se připravit na všechno. Od 8. března už bude Miloš Zeman úřadovat z Pražského hradu. Marika Konárková, Novinky.cz.